Vítejte v dnešním videu. Dnes prozkoumáme tajuplné kouty vesmíru, včetně exoplanet, tedy planet potenciálně obyvatelných. Věděli jste, že existuje až 24 planet, které splňují základní podmínky pro život? Mohou být tyto planety během několika desítek let obyvatelné, nebo na nich už život dokonce existuje? Na to se podíváme v dnešním videu. Z více než 4,5 tisíce prozkoumaných exoplanet vědcům vyskočilo 24 potenciálně obyvatelných. Jsou starší, o něco větší, vlhčí a mírně teplejší než Země, což ve spojení se jejich mírně chladnější a déle existující hvězdou vytváří lepší podmínky pro rozvoj složitého života, než má naše rodná planeta. Všechny potenciálně obyvatelné exoplanety jsou od nás vzdáleny minimálně 100 světelných let, takže je patrně nikdy nebudeme moci navštívit. Vědcům ale tato drobnost vůbec nevadí. Tvrdí, že jejich objev může pomoci při hledání života jinde ve vesmíru. To, že planety splňují podmínky pro obyvatelnost, totiž neznamená, že jsou doopravdy obyvatelné. Současné dalekohledy ještě nevidí jejich atmosféru. Tu prozkoumají až nové technologie, které přijdou v nadcházejících letech. Jednou z exoplanet, na kterou se vědci rozhodně zaměří víc, je Kepler-69c. Další dvě z nově objevených exoplanet jsou obzvlášť podobné Zemi. Planeta s katalogovým číslem Kepler-438b je jen o 12% větší než Země a se 70% pravděpodobností jde o pevnou planetu. Obíhá kolem červeného trpaslíka, který je menší než Země, ale tak blízko, že na ní dopadá o 40% více slunečního svitu než na Zemi. Před objevem první exoplanety mohli vědci o jejich vlastnostech pouze spekulovat. Na začátku 20. století se astronomové ocitli na prahu nové éry. Před nimi se otevřel svět vzdálených planetárních systémů, které byly velice odlišné. Planety velikosti Jupitera se nacházely blízko svých mateřských hvězd. Některé z nich obíhaly vícenásobné hvězdné systémy, některé měly velice excentrické dráhy. Tyto nové objevy zasadily mohutnou ránu teorii o formování planetárních systémů. Sluneční soustava už nebyla v našem prozkoumaném vesmíru jedinou. Hledání exoplanet v pravém slova smyslu mohlo začít až v posledním desetiletí 20. století. Právě tehdy dochází k velkému pokroku ve fotometrii, astrometrii či spektrometrii. Technické vybavení se právě v této době už dostalo na takovou úroveň, že bylo schopno objevit exoplanetu. První skutečný objev extrasolární planety byl oznámen roku 1995 astronomy Michaelem Majorem a Didierem Queloisem z Ženevské observatoře. První objevená exoplaneta je pojmenována 51 Peck. Mezi nejpravděpodobněji potenciálně obyvatelné planety můžeme řadit několik adeptů, které splňují ze všech 24 potenciálně obyvatelných ty nejvyšší požadavky. Mezi ně patří například Proxima Centauri B. Alpha Centauri, nejjasnější hvězda souhvězdí Kentaura, je vlastně trojhvězda. Alpha Centauri A a Alpha Centauri B jsou hvězdy podobné Slunci a tvoří jednu pěknou rodinku dohromady se slavnou Proximou Centauri, známou též jako Alpha Centauri C. Proxima B dostává ze své hvězdy podobnou energii, jako my od Slunce, a proto by na ní teoreticky mohl existovat život. Pozorování ukázala, že Proxima Centauri B má 1,17x větší hmotnost než Země a oběhne kolem své hvězdy zhruba za 11,5 dne. Jako další zmíníme Gliese 667cc. Systém Gliese 667 tvoří trojhvězda oranžových trpaslíků Gliese 667a a Gliese 667b, kolem které obíhá ještě třetí, momentálně daleko nejzajímavější hvězda, relativně chladný červený trpaslík Gliese 667c. Hmotností a velikostí odpovídá zhruba 1/3 Slunce a září téměř 100x slaběji. V hitparádách oslnivých hvězd by se asi propadl, pokud jde ale o planety, je Gliese 667c hotovou supernovou. Zdá se, že v obyvatelné zóně slabě zářícího a chladného červeného trpaslíka obíhají hned tři superzemě. Kromě již dříve známé planety Gliese 667cc o velikosti zhruba 4 až 8 zemí, to jsou teď nově Gliese 667cf s velikostí 2 až 4 země a Gliese 667ce.
Dalším je Gliese 832. Historie planetárního systému Gliese 832 se začala psát už v roce 2008. Astronomové objevili u hvězdy ve vzdálenosti 3,6 astronomických jednotek planetu o hmotnosti 0,6 Jupiteru. Oběžná doba planety je 9,3 let. Nedávno objevená planeta Gliese 832c leží jen 16 světelných let od Země a nachází se v obyvatelné zóně. Obíhá blíže ke své hvězdě než Země kolem Slunce. Hvězda Gliese 832 je však méně jasný červený trpaslík. Planeta by se tak mohla nacházet v obyvatelné zóně. Od hvězdy totiž obdrží srovnatelnou porci záření a energie. Kepler 452b. Data sezbíraná Keplerovým dalekohledem v letech 2009 až 2013 odhalila velmi zajímavou exoplanetu. Nově objevený objekt, označovaný jako Kepler 452b, se nachází přibližně 1400 světelných let od Země v souhvězdí Labutě. Kepler 452b je v několika parametrech podobný naší domovské planetě. Od mateřské hvězdy Keplera 452 jej dělí podobná vzdálenost jako Zemi od Slunce. V případě exoplanety Kepler 452b je to 1,046 astronomických jednotek a nachází se tedy v takzvané obyvatelné zóně. Doba jednoho oběhu je také velmi podobná, 384,8 dní, a ze své mateřské hvězdy pravděpodobně dostává podobné množství záření, konkrétně zhruba o 10% více než Země ze Slunce. Tyto exoplanety, které jsme uvedli, jsou potenciálně obyvatelné pro nás lidi. Jedná se však o budoucnost vzdálenou desítky či spíše stovky let, než takového procesu budeme schopni. Vzhledem k tomu, že exoplanety byly objeveny docela nedávno, nelze vyloučit fakt, že na nich život existovat může. Vědci stále spekulují, zda existuje jiný život ve vesmíru než na naší Zemi. S přibývajícím časem a potřebnými materiály se však přiklání k tomu, že mimozemšťané skutečně mohou existovat. Existují spousty vědeckých hypotéz, které tvrdí, že mohou ve vesmíru existovat daleko vyvinutější kosmické civilizace, než je ta naše na Zemi. Jedná se však zatím o pouhé nepodložené hypotézy, které jsou velkou otázkou do doby, než ta je vesmíru prozkoumáme podrobněji. Blížíme se ke konci dnešního videa. Zaujal vás potenciální život ve vesmíru? Věříte na mimozemský život? Neváhejte a pro další video nás podpořte lajkem a sledováním. A nebo se podělte o své názory do komentářů. Těšíme se na vás u dalšího videa.